Modleme se, aby byl ve světě opět nastolen mír. Kéž ho Bůh zachová navždy. Toto řízení je u konce. These proceedings are closed. Konečné vítězství bylo vybojováno. Válka skončila. Je mír. 2 miliony diváků přihlíží největší vojenské přehlídce v dějinách země. Celou zemi obletěla zpráva o bezpodmínečné kapitulaci. Svět se konečně dočkal míru. Zbraně utichly. Nebesa už nečtí smrt. V celém světě se rozhostil mír. Americká pěchota se opět vydává na pochod k hlavnímu městu Koreji, Soulu. Po rozpadu povstaleckých sil byla do Dominikánské republiky vyslána námořní pěchota. Americké jednotky v jižním Vietnamu zaujaly strategickou pozici. O to v téhle válce běží. Do Grenady dorazil první sled námořní pěchoty. Během několika dnů v Grenadě přistane 12 vojáků. Předešlé noci vyděsilo obyvatele Libye těžké bombardování. Rozhodnutí prezidenta Bushe neutralizovat panamského generála Noriegu. Husajnova vláda teroru je u konce. Tohle je začátek války v Iráku. Během uplynulých 50 let prudce vzrostl počet amerických vojenských operací ve světě. Od raketových úderů a výsadkových akcí až po války a okupace. Důvody těchto zásahů se často lišily. Vždy zahrnovaly složité geopolitické zájmy Spojených států v různých částech světa a v různých etapách americké historie. Na vnějším obrazu těchto válek se to však neprojevuje. Po desítky let se diskuse o pravých příčinách amerických vojenských akcí vedou v uzavřeném kruhu vysoce postavených washingtonských politiků a úředníků. Na veřejnost tyto informace pronikají v podobě vynesených nebo odtajněných dokumentů, často až řadu let poté, co byly bomby svrženy a jednotky se vrátily domů. Skutečné pohnutky a možné dopady vojenských operací oficiální představitelé státu zatajují. Místo toho veřejnosti opakovaně předkládají schůdnější verzi válečné reality. Většinou v podobě pozoruhodně souvislých konstrukcí, jejíž cílem není informovat, ale získat a udržet podporu občanů. Novinář a spisovatel Norman Solomon tuto skutečnost začal vnímat už v průběhu války ve Vietnamu. Jako mladík jsem četl o válce a viděl záběry v televizi. V boji není prostor pro útocit. Mrtví nepřátelé musí být prohledáni a potom je třeba se jejich těl co nejrychleji zbavit. Do Vietnamu odjíždělo stále více lidí, které jsem osobně znal. Postupem času, obzvlášť když jsem mohl být povolán i já, jsem začal pochybovat o pravdivosti prohlášení politiků ve Washingtonu. Bojujeme za právo na sebeurčení, aby si lidé v jižním Vietnamu mohli sami vybrat svůj směr ve svobodných volbách, bez násilí, bez teroru a beze strachu. Začalo mě vážně zajímat, jestli se nám dostává více pravdy nebo lží.
whether we were getting more truth or lies. V následujících letech se Solomon soustředil na výrazné paralely mezi propagací vietnamské války a způsoby, jakými američtí prezidenti získávali podporu veřejnosti pro pozdější vojenské operace. Často jsem o válce ve Vietnamu přemýšlel. Měl jsem neodbytný pocit, že se sice jména zemí a okolnosti jednotlivých konfliktů liší, ale přesto mezi nimi existují nápadné souvislosti. Válka nevypukne z ničeho nic. Vždy je třeba položit základ, připravit nějakou záminku, která bývá mnohdy falešná. Využívání propagandy k získání podpory veřejnosti není novinkou. Stále více se rozmáhají myšlenky socialismu. Je to nebezpečné hnutí. Lživé, nečestné, Chce si podrobit celý svět. lstivé, bezbožné, Postupuje záludně. vražedné, odhodlané. Má vychytralou strategii. Jde o mezinárodní zločinné spiknutí. Podobná poselství se pronášejí dodnes. Často i stejným slovníkem. Tyto státy a jejich terorističtí spojenci vytvářejí osu zla a představují hrozbu pro světový mír. Tito lidé jsou barbaři, služebníci zla, kult zla, monumentální boj dobra se zlem. Ale dobro zvítězí. Nepřátelští vůdci bývají srovnáváni s Hitlerem. Jedná se o novodobého Hitlera. Bin Laden a jeho stoupenci dali své záměry najevo stejně jasně jako svého času Lenin a Hitler. Nemáme možnost učinit si o nich vlastní názor. Tento šílenec z Blízkého východu je nevypočitatelný barbar. Panamský diktátor zapletený do obchodu s drogami. Tvrzení o Noriegově vyšinutosti podpírají důkazy o satanských rituálech s mrtvými zvířaty, které jeden z činitelů označil za zvrácené. Saddam Hussein je šílený diktátor posedlý zbraněmi hromadného ničení. Aldous Huxley kdysi pravil, že se mlčením dá dosáhnout víc než lží. Vláda Spojených států například poměrně často přímo podporovala diktátory, o nichž nám nyní tvrdí, že musí být svrženi. Právě tato selektivnost historie je velmi účinnou formou propagandy. Upravený pohled na skutečnost a naléhavé výzvy vzešlé z atmosféry strachu se objevují stejně často jako opakovaná ujištění, že Spojené státy užívají vojenské síly pouze s krajní neochotou. Chceme se vyhnout válce. Spojené státy spory nezačínají. Amerika si nepřeje konflikt. Nerad sahám k silovému řešení. Do konfliktu vstupujeme po dlouhém váhání. A pouze z nejčestnějších důvodů. Tím hlavním je šíření svobody a demokracie. Pro sebe ničeho nežádáme. Chceme pouze, aby si lidé v jižním Vietnamu mohli spravovat svou zemi po svém. Demokratická retorika je součástí procesu, kterým se vláda snaží přesvědčit občany, že i nepříjemná opatření, jako třeba bombardování cizí země, se dějí vždy v zájmu demokracie. Spojené státy se zapojily do snahy zastavit šíření komunismu ve Střední Americe, jak umějí nejlépe, a to podporou demokracie. Neuvědomují si, jak často se opakují. Naším cílem je svoboda, volnost, soucit a porozumění. Lidé chtějí demokracii, mír a možnost žít lepší a důstojnější život. Chceme konat dobro, ne připravovat lidi o život. Tyto formy propagandy jsou velmi rafinované, protože hrají na naše city. Musíme zabezpečit návrat kosovských uprchlíků. Bude třeba vyčistit minová pole. Znovu postavit domy zničené srbskými jednotkami, zajistit jídlo a léky. Samozřejmě, že chceme pomáhat druhým. Propaganda nám vštěpuje, že nesmíme myslet pouze na sebe.
Bombardování cizí země potom vyhlíží téměř jako laskavý čin pro její dobro. V zájmu udržení našich hodnot a nastolení míru podnikly dnes naše ozbrojené síly ve spolupráci se spojenci z NATO letecké útoky proti srbským jednotkám zodpovědným za brutalitu v Kosovu. Největší bělehradskou teplárnu pohltily plameny. I nyní, kdy letouny mezinárodních jednotek útočí na Irák, dávám přednost míru před válkou. Pokud jsou moje motivy čisté, není důvod se znepokojovat. Může se dokonce stát, že mám pro zabíjení dobrý důvod. Amerika a její spojenci budou nadále podporovat demokratická hnutí na Blízkém východě s cílem vymýtit tyranii z našeho světa. Představuje se nám prezident s morálním kreditem a ušlechtilými motivy, který usiluje o mír a hledá veškeré možné způsoby, jak zabránit válce. Takhle to vypadá navenek. Ani na okamžik jsem nepřestal pátrat po tom, jak by bylo možné dosáhnout míru. Ať už je řeč o prezidentu Johnsonovi, Nixonovi nebo Georgi Bushovi, každý šéf exekutivy se dušuje, že miluje mír a nenávidí válku. Budujeme svou sílu, abychom se ubránili agresi a zachovali svobodu a mír. Nikdo by neměl pochybovat o naší touze žít v míru. Spojené státy si přejí mír. Chceme mír. Usilujeme o mír. V uplynulých 50 letech nás všichni američtí prezidenti sáhodlouze ujišťovali o tom, jak se chtějí vyhnout válce. Ve své prezidentské kampani jsem slíbil, že se zasadím o ukončení války a nastolení míru. Dokonce i ve chvíli, kdy rozhodovali o útoku. Tady máme očividný paradox. Prezident, který právě schválil Pentagonu rozsáhlou vojenskou akci, v zápětí prohlašuje, že je proti násilí a usiluje o mír. Respektuji váš idealismus. Sdílím vaše znepokojení. Chci mír stejně jako vy. Válka vedená v zájmu míru prakticky nikdy nekončí. Nemůžeme čekat na definitivní důkaz, který by mohl mít podobu atomového hřibu. My, Američané, chceme věřit, že nejsme vystaveni propagandě vlastní vlády, která se snaží zemi zatáhnout do válečného konfliktu, jako tomu bylo během přípravy invaze do Iráku. Saddam Husajn nedávno získal značné množství uranu z Afriky. Není pochyb, že Saddam Husajn disponuje zbraněmi hromadného ničení. Zbraně hromadného ničení. Botulin, VX, sarin, nervový plyn. Irák a Al-Qaida. Al-Qaida. Irák a Al-Qaida. Terorismus. Kyberútoky. Jaderný program. Biologické zbraně. Rakety s plochou dráhou letu. Chemické a biologické zbraně. Irak má zbraně hromadného ničení. Prezident Bush řekl, že Irák má zbraně hromadného ničení. Tony Blair řekl, že Irák má zbraně hromadného ničení. Donald Rumsfeld řekl to též. Stejně tak Richard Butler, OSN a nezávislí experti. Irák tvrdí, že to není pravda. Vyberte si, komu budete věřit. Válečná propaganda byla ve Spojených státech dovedena k dokonalosti a stala se součástí mediální praxe. Bílý dům prohlašuje, že má jasné důkazy svědčící o tom, že Saddam Husajn disponuje zbraněmi hromadného ničení. Bílý dům dnes zopakoval, že podle dostupných důkazů ukrývá Saddam Husajn arzenál zakázaných zbraní.
Média bez přestání masírují veřejné mínění. Lze očekávat, že nepřítel použije chemické, biologické nebo radioaktivní zbraně. Saddam Hussein je ve spojení s Al-Qaidou. Antrax, neštovice. Špinavá bomba. Irák a Al-Qaida. Saddam Hussein a Al-Qaida mají společný cíl, obě strany bez rozdílu si přejí smrt Američanů. Velmi mě zarazilo, jak mediální řínčení zbraní zabíralo. Invaze do Iráku byla nejprve hypotetická, pak pravděpodobná a nakonec téměř jistá. Prezident dal Saddamu Husajnovi lhůtu 48 hodin. Válka je, zdá se, nevyhnutelná. Buď se zastřelí, nebo opustí zemi. Válka se neúprosně blíží. Přesně tak. Nezadržitelně směřujeme do války. Dá se ještě válka s Irákem odvrátit? Na 95% ne. Takže v současné chvíli nevidíte jinou alternativu? Vy ano? Na to se ptám vás, pane velvyslanče. Souhlasím, myslím, že současná administrativa nemá jinou možnost. Zašli jsme příliš daleko. Poslali jste nás sem, tak se do toho dejme. Blíží se měření sil v Iráku. Pokud Amerika vstoupí do války, sledujte MSNBC. Americká média se při přípravě války stala v mnoha ohledech rovnocenným partnerem vládních představitelů ve Washingtonu. Zavedeme vás tam. Přestože bývají označována jako liberální, jen stěží bychom našli nějaký významný list nebo stanici, které by zpochybnili způsob, jakým se veřejnosti předkládá nutnost války. Jakmile se zpravodajství zakládá pouze na oficiálních zdrojích, problém je na světě. Vybral jsem tyto dvě křivky a trošku je přizpůsobil, takže nebudete rozumět, co vám říkám. Nechci totiž, aby se totéž dozvěděli Iráčané, ale věřte mi. Historie nám ukazuje, že politici realitu spíše zamlžují, než aby ji objasňovali. Objevily se informace, že důkazy o přímém spojení mezi Bagdádem a teroristickými organizacemi neexistují. Existují známé, tedy věci, o nichž víme, že víme. Víme také, že jsou známé neznámé, to jest víme, že jsou některé věci, které nevíme. Existují ale rovněž neznámé, takové, o nichž nevíme, že nevíme. Do které skupiny spadá můj dotaz? Nejde o něco, co nevíme, že nevíme? To vám teď neřeknu. Pane ministře, vy věříte? Pánové po pořadě. Neschopnost sdělovacích prostředků ptát se po skutečných příčinách válečné agitace dále umocnilo záměrné rozhodnutí mediálních společností zdůraznit vojenské vyhlídky operace, která ještě ani nezačala. Oslovení generálové se shodují v tom, že je válka s Irákem téměř jistá. Účast penzionovaných důstojníků, co by nezávislých expertů v pořadech televize CNN ještě posílila militaristický postoj stanice, ačkoliv stále přetrvávaly pochyby o nutnosti válečného tažení. Novináři často viní z vlastního profesionálního selhání vládu. Velké televizní stanice jako CNN však nikdo nenutil, aby dávali vysloužilým generálům a admirálům tolik prostoru. Šéf zpravodajství CNN Ethan Jordan se dokonce na kameru pochlubil, že navštívil Pentagon se seznamem potenciálních vojenských komentátorů a vyptával se pracovníků ministerstva obrany, jestli je považují za vhodné. Absolvoval jsem několik schůzek v Pentagonu a setkal se tam s řadou vlivných osob. Ukázal jsem jim seznam generálů, které jsme chtěli angažovat jako poradce. Schválili nám úplně všechny. To bylo skutečně velmi důležité. A co víc, oni se s tím netají. Něco takového je v přímém rozporu s myšlenkou nezávislého tisku. Zároveň to svědčí o zvyku manipulovat médii, kdykoliv jdou Spojené státy do války postavené na lži. Drazí spoluobčané. V roce 1964 prezident Johnson nepravdivě informoval o útoku severovietnamských sil na americkou válečnou loď v zálivu Tonkin.
Opakované nepřátelské akce proti plavidlům Spojených států, k nímž došlo v mezinárodních vodách Tonkinského zálivu, mě dnes přiměli vydat příslušným jednotkám rozkaz k opětování palby. Oficiální verze je obvykle postavena na lži, klamu, anebo vynechává klíčová fakta. Torpédoborec byl napaden během hlídkové plavby v mezinárodních vodách. Sdělovací prostředky onu zprávu přijali jako absolutní pravdu. Tisk se odmítl zabývat zkoumáním její věrohodnosti a kongres mohl urychleně přijmout Tonkinskou rezoluci, která v podstatě uvolnila vládě ruce k rozpoutání vietnamské války. O několik desetiletí později prezident Bush s naprostou jistotou tvrdil, že v Iráku jsou zbraně hromadného ničení a výzvědné služby to potvrdily. Přitom to vůbec nebyla pravda. Ministr zahraničí Paul vás seznámí s informacemi o nelegálních zbraňových systémech, o pokusech Iráku ukrýt je před mezinárodními inspektory a napojení Iráku na teroristické skupiny. Neschopnost amerických médií prověřovat informace předkládané vládou dosáhla nových výšin, když na půdě OSN v předvečer vypuknutí války vystoupil vysoce vážený ministr zahraničí Colin Powell. Úmysly Saddáma Husajna se nezměnily. Řízené střely nevyvíjí kvůli obraně. Jde o zbraně určené k útoku, které mohou nést chemické, biologické a pokud to dopustíme, i jaderné hlavice. Ministr zahraničí představil Bezpečnostnímu výboru OSN dosud nejpřesvědčivější důkazy. Po projevu Colina Powella se v americkém tisku strhla vlna nadšení. Nezvratné a nepopiratelné důkazy. Colin Powell přednesl nespochybnitelná obvinění. Colin Powell byl dnes vynikající. Naprosto přesvědčivé pádné argumenty. Podle mě tím získal naprosto jasnou podporu. Byl to šokující a zároveň ohromující projev. Bod po bodu vyjmenoval veškeré důkazy. Doslova zahrnul posluchače fakty. Je to konec přešlapování. Amerika to dala jasně najevo. Ten projev dal věci do pojmu. Podle mě je to hotová věc. V té době se dal velmi dobře odhalit pravý smysl jeho slov. Britský tisk a další mezinárodní média okamžitě začaly vznášet oprávněné námitky vůči přesnosti Powellovy prezentace. Za to americké sdělovací prostředky se faktickou stránkou ministrova projevu prakticky nezabývaly. Dokonce i údajně protiválečně laděný list New York Times dal druhého dne Powellovi za pravdu. Nedílnou součástí koloběhu válečné propagandy je obhajoba sdělovacích prostředků, že o lžích vysokých státních činitelů nemohli vědět. A přitom těm, kteří na ně poukazovali, neumožnili vystoupit. Jedním z kritiků byl i Phil Donahue ze stanice MSNBC. Tento známý televizní komentátor trvale zpochybňoval oficiální argumenty Washingtonu. Najednou se všichni shodují, jaký je to zloduch. Ale když páchal svoje zvěrstva, tak jsme všichni mlčeli. A teď tam z ničeho nic posíláme naše syny a dcery, aby to napravili. Podle mě to není fér. Navzdory vysoké sledovanosti televize 3 týdny před vypuknutím války Donahue v pořad nečekaně zrušila. Phil Donahue se ostře vyjadřoval proti válce. V interní zprávě, která unikla z televize po zrušení jeho show, se to uvádí naprosto jasně. Nechceme, aby byl tváří naší stanice v době, kdy jdou Spojené státy do války. Pro jeho protiválečné postoje tu teď není místo.
Člověka, jako je on, nemůžeme potřebovat. Vystavili bychom se zbytečně kritice. I tak pro nás bude těžké udržet krok s Foxem a CNN, kteří mají plnou pusu vlastenectví. Navíc to vyvolává znepokojení mezi lidmi. Tlačí na nás nejenom vláda, ale i inzerenti a diváci. Naši vojáci jdou do boje. Musíte jejich věc podpořit a ne ji zpochybňovat. Očekáváme, že každý Američan bude podporovat svou armádu. Kdo má jiný názor, ať raději mlčí. Tímto způsobem uvažují dnešní média. Dokonce i v CNN, považované mnohými za liberální televizní stanici, vydal její ředitel Walter Isaacson na podzim roku 2001 v době, kdy dopadaly rakety na Afghánistán, toto nařízení. Každý záběr lidí umírajících v Afghánistánu musí doprovázet připomenutí, že se tak děje v důsledku událostí 11. září. Jako kdyby na to mohl někdo zapomenout. Hovořili jsme s několika lidmi, kteří při bombardování přišli o někoho z příbuzných či známých. Nick Robertson, CNN, Kandahar, Afghánistán. Rádi bychom vás upozornili, že zprávy z Talibanem ovládaného Afghánistánu jsou pouze jednou stranou mince. Zásahy amerických jednotek, o nichž mluvil Nick Robertson, jsou odpovědí na teroristický útok, při kterém zahynulo více než 5 000 nevinných Američanů. Reportáž o Talibanu doplňujeme živými záběry z dolního Manhattanu. Odklízecí práce probíhají nepřetržitě 24 hodin denně. V úterý 11. září zde přišlo během běžného pracovního dne o život 5 000 občanů. Statistické odhady přitom ukazují, že si bombardování Afghánistánu vyžádalo víc obětí než atentát na Světové obchodní centrum. Volný tok informací dále zablokovala kampaň vedená proti lidem, kteří se ozvali proti válce. Mezi nimi i skupina Code Pink, vedená Medeou Benjaminovou, která sympatizuje s teroristy a zastává se diktátorů. Krajně levicové hnutí je destruktivní silou a je třeba proti němu zakročit. Někteří Američané bohužel nemají zájem na vítězství a přesto se považují za vlastence. Těmi ale nejsou. Nazvat prezidenta blbem, který ničemu nerozumí? Skvělé, můžete si podat ruce s Danny Gloverem a Susan Sarandonovou. Nic nedejte na pacifisty a levicové rockery. Svých 15 minut slávy si už užili. Hlasy těchto lidí nehrají roli. Být proti válce je pro ně zásadou, ale takový přístup je špatný a nelze je brát vážně. Hovoříme o milionech občanů. Ve fungující demokracii musí být volný tok informací. Není možné jimi svévolně manipulovat. V médiích se často ozývala chytlavá prohlášení typu jsme ve válce a svět se změnil. Někam se nám ale vytratilo kritické zhodnocení, kam jsme se tím dostali. Lidé od novin o okupaci nikdy nepřemýšleli. Proč? Prostě nás to nenapadlo, nebyli jsme dost chytří, museli bychom plavat proti proudu. A vysloužili byste si nálepku podvratných živlů. Ano, přesně tak. Protože teď je to zase dobří proti zlým. Označili by to za Sdělovací prostředky sice na lži o Tonkinském zálivu nebo zakázaných zbraních v Iráku upozorní. Musím s politováním přiznat, že televize a do jisté míry i moje stanice byly administrativou zastrašovány. Měli jsme více pochybovat. Ale nic z toho nevrátí život lidem, kteří zahynuli ve vlastní zemi, ani těm, které tam poslal zabíjet prezident Spojených států. Je hezké, že můžeme říct, systém zafungoval a pravda vyšla najevo, ale pro ty mrtvé už je příliš pozdě. Vážení spoluobčané, v této chvíli zahajují americké a koaliční jednotky vojenskou operaci, jejíž cílem je odzbrojit Irák, osvobodit jeho lid a ochránit svět před vážným nebezpečím. Jakmile se americký prezident rozhodne vstoupit do války, stává se válka produktem.
ovlivňování válečného zpravodajství bylo od doby vietnamské války prioritou každé administrativy. Byl to totiž právě negativní mediální obraz tohoto konfliktu, který proti němu obrátil americký lid. Invaze do Grenady a do Panamy v letech 1983 a 89 i první válka v Perském zálivu měly podobu televizní show. Jejímž producentem byl Pentagon. V tomto období dosáhla manipulace sdělovacích prostředků americkou vládou vrcholu. Útok na Irák však odstartoval zcela novou éru. Desítky amerických zpravodajů se připojili k jednotkám rozmístěným v Kuvajtu. Ze strany Pentagonu jde o snahu zajistit si příznivý mediální obraz případného tažení do Iráku. Změnu doznalo také armádní operační středisko v Kataru. Jistý hollywoodský architekt tam navrhl zasedací místnost pro oficiální tiskové konference v ceně $200,000. S tím souvisí i nezřízený obdiv k technické vyspělosti armády. Nejvíc jsem si oblíbil letoun FA-18 Super Hornet. Je to opravdu všestranný stroj. Musím se přiznat, že nejraději mám A-10 Warthog. Dnes ve 4 hodiny ráno odstartovali první 3 letouny. I ve 100-metrové vzdálenosti jsme osobně pocítili sílu jejich motorů. Vliv Pentagonu na válečné zpravodajství se projevil i v tom, jak se média zaměřovala na technickou dokonalost moderních zbraní. Neměli použít nějaký větší kalibr? Co třeba matku všech bomb? Přece nezůstane jen u pár raket s plochou dráhou letu. Nejnovější a největší konvenční bomba. Svrhneme tunové bomby a nastoupí pěchota. Tunové bomby na obydlená území? Ano. Toto je model neviditelné stíhačky F-117, která provedla zmiňovaný útok. Jak se takový stroj řídí? Předpokládám, že nějakou pákou. Oba máme řídící páku a vlevo ovládáme tah motoru. Už od dob vietnamské války vychvalují americké sdělovací prostředky špičkovou úroveň techniky určené k zabíjení. Bombardéry B-57 prokazují ve Vietnamu své kvality při střemhlavých útocích na jednotky Vietkongu v džungli za Da Nangem. Jaký je náš dnešní bojový úkol, plukovníku? Naším cílem je vyhledat tábor Vietkongu asi 100 kilometrů jižně odtud a pokusit se jej zneškodnit. Plukovník právě ohlásil, že se blížíme k cíli. 1, 2, 3, 4. Svrhli jsme bomby a ve vysokém přetížení vybíráme střemhlavý let. Tak nějak se musí cítit astronauti během startu. Nuže, plukovníku? Pane? Proběhlo to hladce. Dospělo to tak daleko, že zbraně jsou dnes téměř uctívány. Navzdory tomu, že americká armáda používá stále důmyslnější techniku, vyvíjí chytré bomby a systémy přesného navádění, počty civilních obětí dnes několikanásobně přesahují vojenské ztráty. Tohle je začátek bleskového útoku, který, jak se nechal slyšet jeden z velitelů, bude dotažen do konce. Byla to ohromující ukázka palebné síly. Panuje tu určitá neosobní lhostejnost k tomu, co americké zbraně působí. Operátor zbraňových systémů pod letovou palbou sám cíl nikdy nespatří. Letiště je pro něj pouze zrnitým obrazem na radaru. Další záludnou vlastností válečné propagandy je, že zkresluje skutečnost. Protože Spojené státy mají přístup ke špičkové vojenské technice, je masakrování lidí ze stroje letícího v 10kilometrové výšce morální. Ale když se někdo opásá výbušninou a odpálí se v davu, tak je tomu přesně naopak.
Přesnost navádění a úsilí, které se věnuje tomu, aby byly zasaženy pouze konkrétní cíle a jiné cíle zasaženy nebyly, nemá ve světě obdoby. Naší nejvyšší prioritou je zajistit, aby byly ničeny pouze vojenské cíle, a to způsobem, který odpovídá jejich povaze. S maximální pozorností vždy volíme prostředky adekvátní konkrétní situaci. Zbraňové systémy, které dnes máme k dispozici, dosahují přesnosti, o jaké se nikomu ani nesnilo. V rámci vstřícného přístupu vůči médiím se ministerstvu obrany daří ovlivňovat podobu válečného zpravodajství. V Iráku svůj vliv ještě posílilo, když novináře umístilo přímo k bojovým útvarům. Navzdory tolik oceňované realističnosti existují vážné pochyby, zda jsou váleční reportéři schopni zprostředkovat americkému lidu vyvážený obraz skutečnosti. Místo, aby si udržovali odstup, armáda je přivinula na hruď a znehybnila ve svém obětí. Stovky novinářů byly přiděleny k jednotkám námořní pěchoty, letectva a námořnictva. Stali se svým způsobem součástí invazního aparátu. S lidmi, na které dopadaly bomby, ale žádní reportéři nebyli. Všichni totiž stáli na druhé straně. Minulou noc jsme tu zažili neuvěřitelnou světelnou show. Většina reportáží ukazovala válku z pohledu útočníků. Korespondenti největších amerických televizních stanic se o své úzké spolupráci s armádou vyjadřovali zcela otevřeně. U jednotek v této oblasti působí řada našich zpravodajů. Navázali velmi přátelské vztahy s příslušníky u svého útvaru. Zpravodajové prohlašovali, že by pro ně udělali prakticky cokoliv. Vše se neslo v duchu kamarádství. Vojáci kolem nás tvrdili, že díky nám jsou doma za hvězdy a proto nás musí chránit. To je sice hezké, ale s nezávislou žurnalistikou to nemá nic společného. Byla to jen taková variace staré hry. A tou je válečná propaganda. Umístění novinářů u jednotek bývá často srovnáváno se zpravodajstvím o průběhu vietnamské války. Po skončení války ve Vietnamu se zrodil mýtus o drsných reportážích, které Američanům u televizních obrazovek odhalovaly brutalitu bojů. Lidé se k tomu často vracejí jako k určité normě, která by se měla znovu zavést nebo napodobit. Tohle je vše, oč v této válce běží. Zpravodajství to bylo opravdu mimořádné, ale byla to jen výjimka. Na záběry mariňáků zapalujících chýše ve vesnici, kde natáčel Morley Safer, se dodnes vzpomíná, protože byly neobvyklé. Ve skutečnosti na obrazovky pronikla jen velmi malá část z toho nesmírného lidského utrpení, obzvláště když za něj byla zodpovědná vláda Spojených států. Největším televizním tabu je ukázat zblízka, co obnáší, když pumy, rakety a miny, zaplacené z peněz amerických daňových poplatníků, dělají to, k čemu jsou určeny. To jest, když zabíjejí a mrzačí. Bylo by bláhové myslet si, že se stažením z Vietnamu tento konflikt ukončí. Odchod amerických jednotek z Vietnamu by způsobil pohromu. Nejtěžší je válku rozpoutat, protože kvůli tomu musí prezident lhát, klamat a manipulovat s fakty. Jakmile se mu to podaří, už mu do toho prakticky nikdo nemůže mluvit. Dokud budu ve funkci, neodejdeme. Byla by to velká chyba. Spojenci by v nás ztratili důvěru. Ústup by těžce poškodil naši prestiž. Odejít dřív, než bude naše poslání skončeno, by znamenalo posílit teroristy. Stažení amerických vojsk by bylo vítězstvím komunistů a v konečném důsledku by vedlo ke třetí světové válce.
Pokud tento národ padne a neudrží si svou nezávislost, jaký osud asi potká ostatní malé země? Nepřineslo by to mír, ale pouze další válku. Propagandistické fráze pronikají i do slovníku těch, kdo války sami vyvolávají. Strana prezidentů Roosevelta a Trumana se stala stranou zbabělců. Americký lid na kapitulaci nepřistoupí. Ustupují zbabělci. To je politika zbabělého ústupu. Osvědčená taktika ustupování. Pokud teď zbaběle ustoupíme, Neustoupíme, ústup, ústup, neustoupíme, ústup. Zbabělý ústup. Co na to říká? Budeme držet kurz. Musíme držet kurz, držíme kurz, budeme držet kurz. Dokud jsem v úřadě, ustupovat nebudeme. Když už jsou protesty příliš hlasité a nelze je dále ignorovat, přijdou politici s řešením, které má válku ukončit, ale přitom ji naopak ještě prodlouží. V případě Nixonovy administrativy to byla takzvaná vietnamizace, kvůli níž došlo k další eskalaci konfliktu. Předchozí administrativa válku ve Vietnamu amerikanizovala. Naším cílem je vietnamizací dosáhnout míru. Je to prosté. Válka doma ztratila na oblibě, tak stáhneme část vojáků a vojenskou zodpovědnost přesuneme na spojence uvnitř země. Naši strategii lze shrnout takto. Jakmile se Iráčané vzchopí, odejdeme. Lidem ve Spojených státech se tím vyšle vzkaz. Zmizíme odsud, je to jen otázka času. Problém je v tom, že média na válku pohlížejí očima okupantů a ne těch, na které válka ve všech směrech doléhá nejvíc. Vítězíme v Iráku? Chcete, abychom v Iráku zvítězili? Nedokážu říct, kdo vyhrává. Opravdu si myslíte, že v Iráku vítězíme? Nevítězíme ani neprohráváme. Prohráváme. Vítězíme. Zvítězíme? Já ne. Optimismus našich vůdců nám připravil příliš mnoho zklamání na to, abychom dokázali zahlédnout paprsky slunce, které oni vidí i v těch nejtemnějších mracích. Počátkem roku 1968 sdělil Walter Cronkite divákům CBS, že se válka nedá vyhrát. Dnes je téměř jisté, že krvavý vietnamský konflikt skončí patem. Toto prohlášení bylo okamžitě označeno za předzvěst obratu veřejného mínění. Prezident Johnson po Cronkiteově reportáži údajně pronesl: právě jsem ztratil Střední Ameriku. Tento okamžik je velmi často uváděn nejen jako bod zlomu, ale zároveň jako určitý morální manifest novinářské obce. Já s tím souhlasím pouze částečně. Spojené státy navzdory oficiálním oznámením Washingtonu uznali, že ve Vietnamu prohrávají. Nikdo ale veřejně neřekl, že ta válka je špatná. Problém spatřuji v tom, že kritici odsuzují válku, protože se nedá vyhrát. V odpověď se jim dostává ujištění, že tomu v příští válce bude naopak. Nespochybňuje se tím oprávněnost vojenské expanze, agrese nebo, chcete-li, imperialismu. Hlubší kritika totiž tvrdí, že ať už vyhrajeme nebo ne, politika prosazovaná pomocí řízených střel je nepřijatelná. V posledních 50 letech jsme se stali svědky celé vlny amerických vojenských operací, které, jak se nám tvrdí, byly podniknuty s těmi nejšlechetnějšími úmysly. Svými životy je zaplatili tisíce mladých Američanů a občanů mnoha dalších zemí. Scénáře jednotlivých válek se neustále opakují. Stejné postupy se uplatňují při současné americké okupaci Iráku a přijdou ke slovu i v případě dalších zemí. Pokud se nepoučíme z minulosti, budeme se stejných chyb dopouštět znovu a znovu.
Média všeobecně propagují myšlenku, že rozhodnutí o zahraniční politice jsou záležitostí prezidenta. Onen chytrý muž v oválné pracovně má přístup ke všem informacím. Ví, co má dělat, je nejvyšším velitelem. Americký lid v této hře nehraje a ani nemá hrát žádnou roli, protože nemá potřebné znalosti či schopnosti, aby dokázal reagovat na skutečnou situaci. Tak tomu bylo během války ve Vietnamu i mnoha dalších. Pokud se v kongresu našli lidé, kteří proti tomu vystoupili, média je odsunula do pozadí. Přestože se později prokázalo, že měli pravdu, zatímco obecný názor a prezident se mýlili. Navzdory současné obtížné situaci je nezbytně nutné udržet si zdrženlivost. V naší zemi zavládl smutek. Přesto, nebo právě proto, bychom se měli na okamžik zastavit. A zvážit dopady našich dnešních kroků, které by se mohly vymknout kontrole. Abychom sami nepáchali zlo, které odsuzujeme. Děkuji vám a vracím slovo předsedajícímu. Čas pro vystoupení vypršel. V posledních desetiletích se pravidelně opakuje situace, kdy lidé ve své době označovaní za podivíny stojící mimo hlavní názorové proudy rozpoznali historičnost okamžiku. Že musíme podporovat svého prezidenta? Od kdy je třeba podporovat prezidenta, který navrhuje protiústavní zákon? Nejlepším příkladem je oregonský senátor Wayne Morse, který na sebe upoutal pozornost počátkem roku 1964. Ve svých vystoupeních zpochybnil právo americké vlády zavléct zemi do války ve Vietnamu. Tvrdil, že zahraniční politiku by měl formulovat americký lid. Senátore, ústava klade veškerou zodpovědnost za zahraniční politiku na bedra prezidenta. Ale to se hluboce mýlíte. To, co jste právě vyslovil, je mnohokrát opakovaná klamná představa, že právo rozhodovat o zahraniční politice náleží prezidentovi. To je ale nesmysl. A komu tedy náleží? Americkému lidu. Autoři ústavy to formulovali jasně. A jaká je v tomto případě role prezidenta? Podle ústavy je prezident vykonavatelem vůle lidu. To je jeho výsadní právo. A já důrazně žádám, aby byla našim občanům předkládána fakta o zahraniční politice. Sám víte, že formulovat a vykonávat zahraniční politiku lidé sami nemohou. Jestli něco takového dokážete říct, potom je vaše víra v demokracii velmi slabá. Američané dokážou správně vyložit fakta, pokud jim je poskytneme. Já vytýkám vládě, že svým lidem neříká pravdu. Taková víra v demokracii dnes mezi washingtonskými novináři a členy administrativy vůbec není v módě. Přitom senátor pouze pozorně četl ústavu. Nezávislý žurnalista Stone kdysi prohlásil, že všechny vlády lžou a ničemu, co tvrdí, se nemá věřit. Stone ale neházel všechny vlády do jednoho pytle, ani nemínil, že lžou neustále. Spíš se snažil říct, že bychom neměli automaticky považovat vše, co nám vláda předkládá, za pravdu. A je jenom na nás, abychom pronikli pod povrch. Ztráty na životech a politika založená na výbojných válkách, to, co Martin Luther King nazýval militaristickým šílením, ustane jedině, když většina lidí prohlédne podvody, které vedou ke krveprolití a lidskému utrpení. Pokud tohle pochopíme, dokážeme změnit směr, kterým se ubírá tato země. Pátrání po pravdě však nebude jednoduché. Jsou chvíle, kdy se mlčení rovná zradě.
A tento čas nastal právě teď. Ani když svědomí zoufale volá po pravdě, není snadné vystoupit proti politice vlády vlastní země, zejména v čase války. Už nikdy bych nemohl pozvednout hlas proti násilí páchanému na utlačovaných obyvatelích get, kdybych nevystoupil proti největšímu obchodníku s násilím v dnešním světě, své vlastní vládě. Co si asi myslí, když na nich zkoušíme své moderní zbraně? Tak jako Němci testovali drogy a mučení v koncentračních táborech. Naše vztahy jsou v troskách. Setkáváme se s hlubokou, avšak pochopitelnou nedůvěrou. Hovořím za ně, abych vysvětlil tuto ztrátu víry ve slova Západu a zejména pak nedůvěru v úmysly Spojených států. Svět nyní žádá od Ameriky zralost, které však, obávám se, nedosahuje. Tento způsob stírání rozdílů není spravedlivý. Státu, který každoročně vynaloží na armádu více peněz než na programy sloužící k povznesení společnosti, hrozí duchovní smrt. Toto šílenství musí konečně ustat. Zastavme ho hned teď. Miluji Ameriku a vyzývám vůdce našeho národa. Iniciativa v této válce je na naší straně. Od nás také musí vzejít podnět k jejímu zastavení.